čas zpomalit. Vrátit se k jednoduchému základu. Ke zdravému základu. Začínáme u komunit, protože svět se nemění nahoře, mění se mezi lidmi. Silné vztahy vytváří důvěru. Bez důvěry neexistuje zdravá společnost. Důvěra vede ke sjednocení, ne k uniformitě, ale k pochopení, že nejsme proti sobě. Sjednocení přináší transparentnost. Transparentnost přináší jednoduchost. Jednoduchost umožňuje zapojení lidí. Tam začíná svoboda. Svoboda začíná ve sjednocení. Sjednocení začíná v komunitě. Komunity, vztahy, důvěra, svoboda. To je naše cesta.